Dobrý den, dámy a pánové. Já vás vítám u dalšího videa Alice Check. Moje jméno je Honza Březina a tentokrát se budeme bavit o takovém strašně zvláštním startupu nebo produktu, který na jednu stranu se veze na hypu umělé inteligence, na druhou stranu je tam odvedená spousta krásné inženýrské práce a já si říkám jo a ne a jo a ne. A no, posuďte sami, je to strašně zajímavý, rád bych vám představil Plaud Note. Přátelé, tenhle ten produkt jsme poprvé viděli v lednu na CES 2024, což znamená, je to 8 měsíců a tak to u těch startupů bývá. Bylo nám slíbeno, že do pár týdnů dostaneme vzorek, což se nestalo, to se u startupů taky stává. A tenhle ten kus, který tady mám, je z české distribuce. Takže ano, museli jsme si počkat, ale dobrá zpráva je, že Plaud se dá koupit teď normálně, oficiálně v Čechách. Má tady distribuci, má tady servis, má tady všechno. Takže z tohohle pohledu OK. Když se podíváme na krabičku, tak nám říkají, že je to ChatGPT poháněný AI záznamník, nebo diktafon, chcete-li. A to je zařízení, o kterém já jsem už dlouhou dobu byl přesvědčený, že vlastně přestalo existovat. Kamila, kdy naposled si měl diktafon. Jo, kromě pár profesionálů novinářů, pro většinu z nás diktafon dneska je mobilní telefon. Jo, mobilní telefony nahradily ta fyzická zařízení pro většinu z nás. A Plaud se snaží tohle změnit a snaží se to vrátit zpátky tímhletím nádherným zařízením. Hele, když tohle dostanete poprvé do ruky, tak chápete, proč dostali IF, což je designová konstruktérská cena. Protože je to nádherný kousek hardwareu. Je to tenoučký jako dvě platební karty, velikost to má platební karty. Je to udělaný z hliníku, je to fakt jako elegantně, krásně dílensky zpracovaný. Mají tři barevné varianty, tohle je stříbrná, mám variantu, která má kapacitu 64 GB, což z pohledu audia znamená minimálně nižší stovky hodin záznamu, takže se jako nemáme čeho bát. A je to vevnitř 400 mAh baterka, což oni uvádí, že by mělo vydržet na nějakých 20 až 30 hodin záznamu podle toho, jak to budete používat. K tomu se ještě dostaneme. Hardwareově na první pohled to zařízení je strašlivě jednoduchý. Tady nahoře je přepínáč, červená, šedá, kterou spousta recenzentů zcela špatně identifikuje jako zapínání a vypínání. Přátelé, tak to není. Tohle je přepínač toho, co zaznamenáváte. Když je tam stříbrná, tak je to diktafon se všesměrovým mikrofonem. Což znamená, tuhle věc můžu takhle položit tady na stůl a můžeme mít poradu 5-6 lidí a on bere zvuk z celého okolí a zaznamenává ho. Což znamená, tato varianta nastavení je pro jednání, meetingy, nebo si třeba jako student zaznamenávám přednášku. Prostě je to prostorový zvuk. A když to přepnu na červenou, tak je to záznam hovoru. Protože vy můžete vzít tohle zařízení, můžete ho dát tady do té MagSafeové peněženky, můžete to připlácnout na telefon a můžete si nahrávat cokoliv, co jde z reproduktoru toho telefonu. A oni, kromě toho, že používají ty mikrofony, tak říkají, že používají i čtení vibrací z toho telefonu a díky tomu mají lepší zvuk. Ještě se k tomu dostaneme. Pak je tady jediné tlačítko, které funguje tak, že když ho krátce zmáčknete, tak to probudíte. Což poznáte tadyhle podle bílé letky v tom áčku. Když je to probuzený, tak to jde spárovat s telefonem, jde přes Bluetooth synchronizovat záznamy, je to strašně jednoduchý.
Když to podržím sekundu, tak mi to zavibruje, je tam vibrační mechanismus, na který se mimochodem můžeme podívat, pokud vás to zajímalo, máme tady magnetický papír. Tady vidíte ty dva vibrační mechanismy, které jsou v dolní části toho zařízení. Jo? Když se podíváte, jsou tady dole. Tak to je taková drobnůstka a rozsvítí se červená ledka a teď zaznamenávám všechno to, co říkám. A když chci skončit, tak zase sekundu přidržím, on zavibruje, ledka skončí. Takže to zařízení jde používat úplně bez telefonu. Samozřejmě z apky můžete zapnout záznam, vypnout záznam, pokud už zrovna v té apce jste, ale jde to používat i takhle jako stand-alone zařízení. Z této strany to nemůže být jednodušší, nemůže to být elegantnější. Ten design je takovej až jako applovsky čistý, jako fakt se mi to líbí. Když to otočíme, tak se to trošičku komplikuje. Tady ta část je podle mě, a je to jenom můj dohad, to čtení těch vibrací z toho těla telefonu. A přátelé, dobrá zpráva je, že i když je to tady v té peněžence, i když mám telefon v poměrně mohutným MagSafeovým pouzdře, tak to pořád funguje velmi dobře. Jako zkoušel jsem telefonovat v metru, kde bylo opravdu jako hodně vnějších hluků a pobral ten zvuk velice pěkně. Takže to je velký benefit. Co bych tomu zařízení naopak vyčet, je tady ten magnetický konektor, který slouží k napájení. Když si čtete o tom zařízení, tak je tam všude slovo MagSafe, MagSafe, MagSafe. A já jsem tak nějak předpokládal, že ten MagSafe je tady v tom zařízení. Tím pádem to takhle přicvaknu na ten telefon, ono to tam bude držet a zároveň se to přes ten MagSafe bude nabíjet. To by bylo fajn, že? No tak to bohužel není, protože do takhle tenkého zařízení dostat baterku, paměť, elektroniku, mikrofony, vibrace a ještě bezdrátový napájení prostě nedokázali. Takže se to napájí jejich speciálním kablíkem, který tady takhle přicvaknete. Ještě není symetrický, takže v obráceně tam dát nejde. Tam jsou proti chůdný magnety. Dáte ho takhle, dobíjíte. A na druhé straně, a to se podržte, jo, rok 2024 a na druhé straně je USB-A. Což znamená, je vidět, že ty lidi jsou z neaplovského světa. Naštěstí k tomu dodávají takhle redukci z USB-A na USB-C. Takže my Applisti tam dáme takhle redukci. Nevypadá to vůbec elegantně, ale do konce života to budete mít takhle, protože žijeme v době USB-C. Dobrá zpráva je, že reálně to budete nabíjet, nevím, jednou týdně nebo něco takového. Blbý je, že potřebujete speciální kabel, a když ten kabel ztratíte, tak musíte čekat, než vám pošlou novej, protože takovejhle kabel jen tak v elektru nekoupíte. Takže tohle osobně považuji za asi největší mínus toho fyzického řešení. Takže vy to musíte vzít, strčíte to tady do té MagSafeové peněženky, v který to teda velmi dobře drží. Špatná zpráva je, že se to velmi špatně vyndává. Zezadu máte výsek, aby se to dalo pořád nabíjet. To je OK, takže to z té peněženky vlastně vůbec vyndavat nemusíte. Tady je průsek, abyste to vytáhli, ale ono to tam tak dobře drží, že to tady za to nevytáhnete, takže já to vytahuju tady tak za ty dva rohy. A pak to teda můžete vzít, pak to můžete MagSafem přichytit na ten telefon a pak to dobře drží. Drží to opravdu dobře, protože když se podíváme na tu strukturu magnetů, tak to opravdu nevošidili a vidíte, že je tady to klasický MagSafeový kolečko, je tady ten centrovací pruh a ještě jsou tady pomocný magnety, který předpokládám, že jsou právě proto, aby se dobře přenášely vibrace z toho reproduktoru a z toho těla toho telefonu. A funguje jim to opravdu hezky. Takže je vidět, že ten hardwareový tým tady toho byl neuvěřitelně šikovný. No a kdybyste náhodou měli Android, který nemá MagSafe, tak si na něj můžete nalepit tady ten magnetický kroužek a můžete mít falešný MagSafe.
Jo? Nebo kdybyste měli hodně starý iPhone, který nemá MagSafe, tak si tam takovýhle MagSafe můžete přidat. Takový falešný MagSafe samozřejmě, že tohle s MagSafem nemá nic společného. Takže máme tady tohle, máme tady kablíček, máme tady poměrně rozsáhlý návody, což chápu, tady je nějaká záruka a tady je nějaký povídání o tom, jak to funguje a co je co. Což je dobře, protože když jsem se díval po recenzích, tak spousta recenzentů nepochopila, jak se to používá. A je tady link na aplikaci od Plaudu. No a jak to celý funguje? Funguje to tak, že vy si teda zaznamenáte nějaký telefonní hovor, nebo si zaznamenáte nějakou konverzaci, nebo nějakou poradu, nebo nějakou přednášku, nebo něco podobného. Pustíte tu aplikaci od Plaudu, tam si vytvoříte účet a máte dvě možnosti. Buď to budete používat v bezplatném režimu, v takovém případě máte 300 minut měsíčně, kdy vám to umí z toho záznamu udělat přepis. A pokud byste překročili těch 300 minut, tak si můžete koupit minuty navíc. No jasně, protože oni musí platit tu umělou inteligenci, která jim ten přepis dělá. A nebo si můžete zaplatit jejich vlastní předplatný, který je aktuálně nějakých $80 ročně. Hele, to není úplně špatný, to je jako kolem $6 měsíčně. To jako jde. A v takovém případě máte těch minut 1200 a navíc a v tom pročku to umí to, že to v případě konverzace víc lidí označuje ty jednotlivý řečníky, abyste věděli, kdo co řek. Pokud nemáte to pročko, tak to neumí označovat řečníky, máte to jenom jako přepsaný text. No. A vidíte, že teď se mi tady už synchronizoval ten Plaud a je tady ten záznam, plus jsou tady nějaký starý záznamy. Líbí se mi, že celý návod mají udělaný jako záznamy. To je docela jako elegantní, protože je to startup a ta věc se neuvěřitelně vyvíjí. Takže když jsem se díval na měsíc starý recenze, tak to, co tam říkají, už úplně není pravda. A pokud se díváte na tato video měsíc po tom, co jsem ho natočil, tak možná už je zase ta aplikace někde úplně jinde. To je výhoda i nevýhoda těch startupů. Je tam velmi dynamický vývoj. No a když tady mám ten záznam, tak vidíte, že se mi přes Bluetooth zasynchronizovalo tady těch 33 sekund, co jsem tady teďko zaznamenal, tak já si to můžu otevřít. Mám je tady, můžu si je přehrát. To dám nahlas. Mechanismus, na který se mimochodem můžeme podívat, pokud vás to zajímalo, máme tady magnetické kartony. Upřímně řečeno, ta kvalita toho záznamu na první dobrou, když si to poslechnete, je nic moc. Ale ona to není úplně náhoda. Oni rovnou při tom záznamu si upravujou ten zvuk tak, aby se dobře strojově čet. Což znamená, když si to posloucháte jako audio nahrávku, tak to zní trošičku plechově, ale je to udělané proto, aby se to dobře té umělé inteligenci četlo. A máte tady základní funkce, takže tady máte přeskakování o 15 sekund, můžete uříznout část, pokud by tam bylo něco špatně, tak já můžu říct, hele, prostě chci jenom tady tu část, protože tam mě jako zajímá, je tady trim, delete a tak dále, takže jako není problém, můžete si to přehrávat. A samozřejmě to nejzajímavější je ten přepis. A já tady dám generate. A on se mě zeptá, co to bylo. Hele, byl to meeting, nebo to byl nějaký hovor, nebo question and answers a podobně. Tak já řeknu, byl to normální meeting. Mohl bych si zapnout označování speakerů a on mi řekne, dobře, ale v takovém případě potřebuješ to pročko. To já nemám. Můžete si vybrat jazyk a tady, co je strašně důležitý, je čeština. A tady ta volba v tomhle okamžiku dává smysl tomu zařízení. Protože když se nad tím zamyslíte, tak fyzický diktafon vlastně nepotřebujete. Máme ho v tom telefonu. Jo, jako jde to.
překlad přes ChatGPT nebo jiný AI taky můžete udělat, jo? A dokonce i s podporou češtiny. Apple nám slibuje, že Apple AI bude umět dělat přepisy, ale čeština je někde, hele, já vůbec nedokážu odhadnout kde, ale myslím si, že jsme minimálně tak 2 roky od češtiny v Apple Intelligence, možná i díl. Což znamená, na 2 roky tohle má tu obrovskou výhodu, že funguje v češtině Apple Intelligence, nejenže tady je zatím jenom v betě, ale pak nebude v češtině ještě nějakou dobu. A nevím, jaká je úplně přesně situace na Androidu, protože vím, že tam už taky implementujou Gemini, ale obávám se, že tam čeština taky není. A pokud je, tak mě prosím vás opravte, napište to do komentářů, jo? Nejsem odborník na Android. Takže tady je obrovská výhoda, že dostáváte zařízení, který je elegantní. Je asi o něco diskrétnější, když tohle používáte, než když používáte tohle. A hlavně to funguje v češtině. Takže já si vyberu češtinu, můžu si dokonce vybrat model. Máme na výběr teď z ChatGPT 4.0, což je v zásadě to nejaktuálnější, co ChatGPT nabízí. A máme tady Claude 3.5. Claude je taky zajímavý, protože dobře funguje v češtině. Jo, takže obě dvě můžete vybrat, a řeknete generate a on udělá to, že vezme ten audiosoubor, předhodí ho té umělé inteligenci, tato přechroupé a vrátí vám textový přepis. Co se týče přesnosti toho textového přepisu, tak rozhodně není 100%, ale z mojí zkušenosti je třeba 95%. Tady máme nějaký problém s Wi-Fi-nou, dobře. Tak počkáme, až se nám to tady přes mobilní data přenese a ten přepis se udělá. Hele, záleží strašně na tom, jak dlouhý ten záznam máte. Já když jsem dělal asi jako 10-minutový záznam, tak ten přepis trval asi 2 minuty, což je věc, s kterou já jsem schopen se jako smířit. A dostanete ten přepis jako takovej, tady ho vidíme, a jako není úplně 100%, ale je fajn. Dostanete summary, tam se dá vybírat z těch jednotlivých šablon a vidíte, že tady je nějaký jako summary, poznámky a tak dále. A čím delší bude ta nahraná věc, tím to bude jako smysluplnější summary a umí podle toho summary udělat i jednoduchou myšlenkovou mapu, pokud byste chtěli. Tyhle ty všechny věci se samozřejmě dají exportovat a co je zajímavé, oni mají v rámci toho pro předplatného i cloud, takže můžete přenášet ty poznámky například multiplatformně. Což znamená, kdybych měl iPhone, ale měl jsem k tomu Windows, tak já to můžu iPhonem nahrát a potom z toho jejich cloudovského cloudu si to stáhnu do Windows. Jo, takže v tomhle tom je to takový jako příjemně multiplatformní. A nebo tady máte exporty buď toho audia, nebo toho přepisu, nebo toho sumáře, nebo té myšlenkové mapy. Takhle jednoduchý to je, takhle hezky to funguje. No a pak tady máte možnost si ty věci jako organizovat do různých složek a máte tady informaci o vás, kde jednak vidíte, kolik jsme toho spotřebovali, a jestli máte zapnutý ten cloud, jestli máte to předplatný a tak dále a tak dále. Jo, vidíte, že já jsem to půjčil Michalovi, který to taky testoval na několika schůzkách. A strašně zajímavý na tom je, že Michal to testoval před 3 nedělema, kdy ještě ta věc měla problémy s přepisem češtiny a teď po 3 nedělích už ta čeština je úplně bez problémů. Jo a za měsíc tam může být třeba víc AI služeb, než jsou ChatGPT a Claude. Jo? Takže ta věc se jako velmi dynamicky vyvíjí. Což může být výhoda a může to být i nevýhoda. No a teď jsme teda na konci této recenze a je tady jako zásadní otázka, jestli něco takového potřebujeme nebo nepotřebujeme.
Protože já se bojím, že oni, když začali s tím vývojem toho produktu, což muselo být někdy třeba před 2 rokama, tak se hodně soustředili na ten hardware. A ten hardware je nádherný. Ale mezi tím Apple a Google oznámil, že vlastně to, co dělá tady Plautnote, bude dělat přímo váš telefon, ať už je to iPhone nebo nějaký Android. Pro nás v Čechách je strašně důležitý, že tohle, kromě toho, že je to pěkný hardware, opravdu bez problémů funguje s češtinou. Jo? Což u těch systémových věcí si nejsem jistý, kdy se dočkáme. Samozřejmě na druhou stranu byste nemuseli mít tohle zařízení. Můžete mít jenom telefon, můžete tam mít tu ChatGPT appku a dělat to přes ní. Jo, a pokud si tam platíte předplatný, tak to asi jako taky může dávat jako smysl. Kde já vidím výhodu tady toho, je ta elegance. Je ta elegance toho, že máte takovýhle řešení, který dobře vypadá, je to hardware, na který se můžete spolehnout a můžete ho používat i bez telefonu, protože jsou třeba prostředí, kde telefony používat nesmíte a podobně. A je na to jednoúčelová apka, kde vy nemusíte řešit to, že se učíte nějaký prompty a podobně. Jo? Což znamená, za mě ten hardware asi v nějaký okamžik začne být zbytečný, ale v tomhle okamžiku vlastně jako celá ta věc zjednodušuje přístup lidem, kteří nejsou zvyklí pracovat s umělou inteligencí, kteří nejsou zvyklí formulovat ty prompty, kteří nejsou zvyklí interagovat v této podobě. Jo? Plaut se to snažil udělat tak, aby to co nejvíc připomínalo klasický diktafon. No a jestli to chcete nebo nechcete, hele, to si musíte posoudit sami. Není to něco, bez čeho by se nedalo žít, existují cesty, jak to obejít. Na druhou stranu, jestli chcete elegantní řešení, tak za mě Plautnote je docela fajn. Napište mi dolů do komentářů, co si o tom myslíte. Jestli vám to dává smysl, nedává smysl, v jakých scénářích byste to chtěli použít. A abych vám to udělal pestřejší, tak si o Plaut zasoutěžíme. A uděláme to jako vždycky strašně jednoduše. Mně bude stačit, když mi dolů do komentáře napíšete jeden konkrétní scénář, kdybyste Plaut používali. Kdy vám dává větší smysl takováhle krabička, než to řešit přes telefon a 2-3 aplikace, v kterých to uděláte. Jo? A když mi tohle napíšete, tak já jednu z těch odpovědí vylosuju a autor či autorka té odpovědi získá tady tu 64-gigovou verzi Plautu ve stříbrné barvě. To je fajn, ne? Tak mějte se hezky. Pokud by vás zajímalo víc o Plautu, podívejte se do popisu videa, je tam odkaz na Plaut, je tam odkaz i na náš YouTube klub a já se budu příště těšit na shledanou. Ahoj!